Čupi a zdravím tímto Kamila, který vyhrál mnou vyhlášenou soutěž o 5 států, které chci navštívit. Jednalo se o Velkou Británii a Irsko, čili Anglie, Wales, Skotsko, Severní Irsko a Irsko, to chci všechno procestovat. Taky blahopřeju Květě, kterou jsem vylosoval, jakoby, že může jet taky, protože měla pěkný příspěvek, takže oba vás čekám v pondělí v 10 hodin na letišti v Ostravě a letíme směr. Nevím, jak dlouho nám bude trvat to cestování, třeba měsíc, možná 2, možná 3, uvidíme, ale určitě si to užijeme. A ještě bych chtěl pozdravit dneska Reno Reníče, kterého jsem potkal a který se dívá na tyto nesmyslné reelsy. Takže Renku, ahoj! A taky ještě Rudka do Děčína. Rudku, čau! A tady je mapa vlastně všech těch států, které chci procestovat a baťoch vlastně, s kterým chci cestovat. Takže na